Co podle tebe dělá dobrého barmana? Pohostinnost, znalosti, zájem o člověka. Kniha nebo koktejl? Kniha. Kolik knih doma v knihovně máš? Spoustu, přes 500 těch odborných. Sám si chodící barová encyklopedie. Na kolik stránech se sám cítíš? Těžká otázka, asi možná na milion. Který nález barové historie považuješ za nejzásadnější? Ten, který na mě ještě čeká. Koho ze známých osobností bys pozval na drink? Martina Baťu. Chybí mi jeho úsměv, optimismus a přátelství. Na jaký drink bys ho pozval? Na cokoliv, na co by měl chuť. Který drink tě naopak nikdy neomrzí? Asi daiquiri. Které jídlo? Lasagne. Bez čeho nikdy nevídej z domu? Bez tušky a papíru. Kdyby ses mohl vrátit v čase, do kterého roku? 1920, všechno by bylo před námi a dekáda, plná dekadence. Kde se vidíš za 10 let? Doufáme, že na pláži s knihou. Kde se vidíš za 10 let? Doufáme, že ne v Robě.